Společnost Opportunity, koncesionář vozů Renault a Dacia vás srdečně zve k návštěvě svých autosalonů v Líšni na Sedláčkově ulici, kde si určitě vyberete z kompletní modelové řady osobních a užitkových vozů značky Renault a Dacia. Při koupi nového vozu vykoupíme váš starý vůz proti účtem. Společnost Opportunity jako jediná v regionu provozuje centrum užitkových vozů zaměřené na představení ucelené výrobní řady v tomto segmentu. Součástí široké nabídky služeb je zapůjčení náhradního vozidla a prodej originálního příslušenství. Na nejmodernějším technologickém a diagnostickém zařízení provádíme veškerý záruční a pozáruční servis, diagnostiku podvozků, brzd, tlumičů a motorů, kompletní služby pneuservisu, karosářské a lakírnické práce. Více info na www.opportunity.cz.